Protože pokud to děťátko bude bolet bříško, tak se vám bude samozřejmě probouzet a i kdyby leželo na té péřové peřince a polštářku v tom hnízdě, bude se probouzet, protože ho bude bolet bříško. Tak teď se tady hodně ptáte, co můžete udělat pro to, aby to dítě bříško nebolelo. Takže pojďme se pověnovat teď této situaci, ale dovolte, já jsem si připravila pití, protože posledně jsem vůbec nepila, tak já se trošku napiju, omlouvám se. Pojďme si teda říct, jak postupovat, aby to vaše děťátko bolelo bříško co nejméně, nebo pokud možno ho nebolelo vůbec. Pojďme si nejdříve vysvětlit, proč ty děti vlastně bolí bříško. Vemte si, že když děti žili v vnitroděložním životě, tak nemuseli přijímat potravu, trávit a vylučovat. Oni byli živeny přes placentu. A jakmile se narodí na tento svět, tak se toho pro ně hodně změnilo a mimo jiné, aby přežili, aby dostali energii a vůbec výživu ke svému životu, tak musí se naučit sát, které přijímat potravu sáním, ideálně sáním mléka, zmenšit na prsu a pak ho trávit a také vylučovat. A to je pochopitelně úplně nový proces v těle, který to dítě nezná a jak mu my můžeme jako rodiče pomoci. Můžeme mu pomoci tak, že v první řadě si to děťátko na to kojení dobře připravíme. A připravit si ho můžeme tak, že právě dřív, než začnete dítě kojit, je potřeba mu se postarat, aby dostalo šanci rozproudit svou střevní peristaltiku a nastartovat trávicí procesy. A to dokážete jedině tím, že to dítě rozbalíte před kojením. Ano, já vím, že kolikrát se to dítě probudí pláčem a vy máte pocit, že ho musíte okamžitě nakrmit, protože jinak byste ho trápili. Ale ono je možné, že se budí pláčem a je to velká pravděpodobnost. Ale když mu nabídnete alespoň 5, 7, 10 minutek pěkný program, kterým mu nastartujete tu střevní peristaltiku a trávicí procesy, tak mu daleko více pomůžete, než když mu vyjdete vstříc a hned si ho vezmete k prsu a začnete kojit. Toho jste si sami všimli, že to kolikrát není řešení, že to dítě potom i třeba nervózněji pije anebo usne u toho prsu a zase se probudí a pláče, protože tam přijde to mlíčko do nepřipraveného prostředí a to dítě potom bolí bříško. Takže právě klidně, i když se vám rozplakalo a vám je to líto, tak jsme rodiče, musíme být nad věcí, my musíme být moudřejší než ty děti, tak samozřejmě láskyplně ho povzbudíme. Ahoj, dobré ráno, já vím, ty už máš hlad, ale máma dobře ví, že ti nemůže dát hned najíst, že ti musí nejdříve připravit tvé bříško na to, aby si potom dobře trávil, aby pak tě bříško nebolilo. Tak pojď, maminka tě nejdříve rozbalí. Ahoj nohy, jak jste se vyspali, ahoj ruce. No pokopejte si pěkně, protože když budeš kopat nožičkama, tak jedině tou svou aktivitou si hezky samo zapojíš ty svaly, které potom zajistí rozproudění anebo vlastně tu aktivitu střevní peristaltiky. Takže základ je, aby si nejdříve mohlo vyloženě dlouhodobě pokopat nožičkama. A nejen tím, že vy budete cvičit a budete tlačit, protože to je pasivní, to uděláte vy. Samozřejmě můžete tím krásně vypudit střevní plyny, to ano, to se vám může pomoci, určitě to můžete dělat také, ale pak je také velice důležité ho nechat, ať si samo přitáhne ty nožičky. A zase, kdybyste ho měli na tvrdé, pevné, rovné podložce, tak nedokáže tak přitáhnout ty nožičky k tělu, jako když bude ležet na té péřové peřince a polštářku s podloženýma těma rukama a nohama. Pochopitelně, když se bojíte, aby vám tu peřinku a polštářek, anebo hlavně tu peřinku povlečení na té peřince nepotřísnilo močí a stolici, tak můžete si podložit pod děťátko, zvednete nožky obě dvě najednou a podložíte si na tu peřinku nepromukavou plenu, nebo tu, ať už je to jednorázová, nebo z jedné strany opatřená igelitem.
Takže tím si to můžete zajistit, ale rozhodně doporučuji, dřív než začnete vůbec kojit, tak ty děti, těm dětem dát prostor ke kopání nožičkama, ať si opravdu rozproudí tu střevní peristaltiku tak, jak potřebuje. A to není zdaleka všechno, to znamená, tím začneme, klidně ho můžete přebalit a doporučuji ho přebalit, to znamená klidně i trošku zacvičit, nechat pokopkat, přilákat ty nožičky, ukazovat jim je, ahoj, to jsou tvoje nohy, podívej se na ně, jenom tak lehkým způsobem mu je nabízet ke sledování, můžete zapojit i ruce, můžete ho samozřejmě i lechtat, škádlit, jo, polechtat ho, popusinkovat, jo, dejme tomu, můžete si nějaké hry zahrát, takhle tišiška, pich do bříška. Samozřejmě chápu, že pokud bude plakat, tak se vám takové hry nebudou chtít hrát a budete chtít spěchat. A jakmile by plakalo, doporučuji prostě zabalit teda do té plínečky zpátky, eventuálně mu dát zase zpátky body s dlouhým rukávkem, s krátkým rukávkem nebo bez rukávku, podle toho, jaké bude venku počasí. No a pak další věc, kterou navrhuju, abyste udělali určitě před kojením, vzali si dítě do náruče, do takové pozice, ve které bude muset trošičku pracovat, ve které bude muset být trošku aktivní a ve které jim v takové pozici, ve které jim budete i dokonce masírovat bříško a tím pádem jim umožníte vypudit ty střevní plyny a zase lépe nastartovat tu střevní peristaltiku. A to tak, že jakmile to děťátko leží, tak mu nejdříve zvednete ručičky a nožičky. I na té peřince, jestli chci pokládat na tady tuto stranu, tak tu peřinku natáhnu, narovnám si, tím pádem ten mantinel už nebude, bude natažen, na druhé straně může být. A lákáte ho svou tváří, ho lákáte, to znamená, nikdy nejdete tváří nad obličej dítěte, ale musíte zůstat vždy před nožičkama dítěte. A s těma zvednutýma nožkama ho lákáte, ať se na vás podívá a zároveň ho pomaloučku otáčíte na bok, aby si lehlo na bok. A jakmile si a klidně zezadu můžete, vidíte, přiložit tu peřinku, že mu bude příjemně a pohodlně. Cílem je, aby se nezaklánilo, aby na chvíličku na tom boku leželo a tím ho vlastně i zvykáte, že existuje ještě i jiná poloha. Potom mu přiložíte ruku, ale musí být ty ruce vždycky příjemně teploučké. Mu přiložíte tu ruku, to znamená pod tělo, pod ručičku a přiložíte k tělu tu ruku a pak dotočíte loktem a loktem pánev a takovou ohnutou rukou hlavičku, dotočíte to děťátko úplně bříškem na vaší dlaň. Tím pádem a chvilinku ho necháte nad podložkou, ať si oňufá tu podložku, ať taky vidí, na čem leželo a potom teprve pomalinku, velmi, velmi pomalinku, ať se stíhá orientovat, si ho můžete dát před své tělo nebo také na svá prsa. To znamená, vidíte, malíková hrana je tady až v tříslech, to znamená úplně v podbříšku. Celou dlaní držím bříško, tak si všimněte, držím bříško v dlani a můžu i dokonce lehce tak, jako kdyby vytvořit takové hnětení, lehké masírování toho bříška, ale musí to být opravdu příjemně teplá ruka. A tady tím palcem nahoře, vidíte, reguluju jeho sklon, to znamená, aby nepřepadlo úplně do vodu rovna. To znamená, držím ho v lehkém předklonu a z druhé strany zase malíkovou hranu zasadím do podkolení, jako kdybych chtěla posadit stehinka a zadeček na svou dlaň a zvednu si dítě zásadně vždycky až před své oči. A takovýmto způsobem budu masírovat to bříško, budu se vychylovat i s tím dítětem doleva i doprava a budu si s ním povídat a hrát. Většinou se v této poloze ty děti zcela sklidní. Takže i když plakalo to děťátko, tak v této poloze tuto polohu má rádo a opravdu se vám může stát, že se sklidní a najednou si řeknete, no tak to není tak s tím hladem špatné a chvilinku vydržíte. Nesmíte to zase přehnat, abyste to dítě úplně nepřetáhli. To znamená, cílem není to zbytečně natahovat, ale cílem je připravit si to děťátko, příjemně ho unavit, připravit si jeho střevní peristaltiku a trávit si procesy na to, aby potom mělo bříško připravené na přijímání vašeho mlíčka kojením.
Takže ho pochováte, pak si ho můžete vrátit zpátky na svá prsa, že si ho opřete, kdybyste chtěli vidět, jak vypadám z profilu, tak si položím to dítě na svá prsa a vyměním ruce, to znamená zajedu pod ruku, malíkovou hranou si vlastně zase zachytím pod mou malíkovou hranou, zatlačím to děťátko směrem k sobě, z horní ruky vytvořím takovou střížku a tou spodní rukou zachytím. Vidíte, podmínka je, že to dítě se mi nesmí zvednout, nesmí se postavit. Já to dělám teď na prsu, abyste mě dobře viděli. Dá se to dělat i pod prsy. A druhou ruku uvolníte a zase můžete zachytit zadeček stejným způsobem. Malíková hra na zadeček, dítě máte před sebou a můžete si s ním takhle pohrát, pohoupat a přitom masírujete to bříško. Po takovémto cvičení, po chviličce, zase můžete to děťátko položit zpátky na peřinku a tím máte víceméně to děťátko příjemně fyzicky unavené, psychicky uspokojené, nastartovanou střevní peristaltikou a trávicími procesy. Můžete si ho položit na péřovou peřinku, což doporučuji záměrně na péřovou peřinku a poté přistoupit teprve ke kojení. Proč říkám na péřovou peřinku? Je to proto, že já vím, že existují skvělé pozice ke kojení přímo v náručí. Já vydávám maminky fakt kojit ve velice krásných polohách, kde plně myslí na to své děťátko. Tam není problém. Problém je ten, že kdybyste chtěli kojit přímo v náručí své děťátko, byť v té sebelepší pozici, nejlépe samozřejmě klidně i v nahodě, tělo na tělo, hlava výš než pánev s široce rozevřenou pusinkou, tak tady je problém ten, že jakmile se tady dítě dokrmí, dokojí a usne a vy ho budete chtít vzít k odříhávání a následně položit do postýlky, tak vy si ho tím probudíte. A oni se potom budou cítit úplně stejně, jako vy, když se vám chce spát, jdete si lehnout a někdo vás začne budit. Třeba začne třískat něčím, nebo vám upravovat peřinu, nebo vám něco přinese, tak se cítíte stejně tak zoufalí. Říkáte si, bože, mi se chtělo tak spát a proč mě tady někdo budí? A to dítě se vám potom pomstí tím, že vlastně opravdu je probuzené, naštvané a když nedej bože leží na tvrdé, pevné podložce, ať už v postýlce, nebo i v hnízdě, jak se dneska šijou ta velká hnízda s těmi mantinely, to taky je pro ně nedostačující. Protože v tom hnízdě sice jsou tam mantinely, ale v tom hnízdě je také tvrdá pevná podložka a stejně tak je kočáry. Takže to je pro ně naprosto nedostačující. Takže ve chvíli, kdy je tam potom položíme, tak tam jim není dobře a oni pláčou. Oni touží po něčem příjemnějším, bezpečnějším, pohodlnějším. Takže vřele doporučuju opravdu to děťátko po nakrmení zase zpátky položit na péřovou peřinku i polštářek, opět zadeček, záda, vytáhnout ruku spod zadečku, zastabilizovat, vytáhnout ruku spoza záhlaví. To dělejte naprosto vždycky, že vždy si dáte záležet, abyste pokládali dítě na péřovou peřinku tím nejlepším způsobem, aby tam nakonec leželo hezky v ose. A tím pádem, já to trošičku vám vytočím, abyste lépe viděli, jak pracuju s tím děťátkem. A pak i s tou peřinkou to děťátko vzít a samozřejmě budeme naplňovat všechny podmínky, které jsou ideální ke kojení. A samozřejmě při tom přenosu, jestli jste blízko, tak jako já, tak si chytíte jenom cípy, podložíte si tu peřovou peřinku, dáte si to děťátko hezky před sebe. Vždycky maminkám doporučuji, aby kojili v pohodlném křesle s odloženýma, s položenýma rukama na nějakých mantinelech, klidně se zvednutýma nohama, jo, se zvednutýma koleny. A tady ten cíp, ten vnitřní cíp, který je mezi mnou a tělem dítěte, hezky zatočíte tak dolů, aby naopak tady nebyla žádná bariéra mezi vámi. Hlavičku podložíte rukou, ano, i pod peřinkou. To dítě přiklopíte vlastně tím nahým těličkem na sebe s tím, že tu jeho vnitřní ručičku, nebo ta ručička, která u vašeho těla necháte pod vaším prsem, takhle pod vaším prsem. A když přiklopíte to dítě na sobě, tak ono vlastně bude ležet tak, že bude podložené tou peřinkou, ruku bude mít, horní ruku bude mít na vašem prsu, spodní pod prsem a ta peřinka ho bude krásně držet, že on se tam bude cítit plně takové jisté, pohodlné a tím pádem bude moci veškerou svou energii věnovat sání.
a krmení a napití. Takže ještě jednou podložím i peřinku. Peřinka je tady stočená, tady tento cíp je tady stočený. Přitulím to děťátko k sobě, vůbec ho nemusím ani přikrývat. Vidíte, nemusím ho ani přikrývat, kdyby bylo chladno, tak ho klidně přikryju. A hlavičku nechám výše než pánev, nožičky lehce níž. Rozhodně nikdy nesmí nohy viset, to znamená i ten cíp tady, který mám pod nohama, si klidně dám za sebe, aby ty nožičky se mi tady hezky vlastně udržely. No a já nabídnu tomu děťátku své prso a dítě kojí. Ne, dítě se přisaje. Kdyby se nechtělo přisát hned, hlavně u těch novorozených dětí, třeba jestli nás poslouchají nějaké maminky, které své dítě teprve čekají a budou potom v porodnici kojit poprvé, tak budou platit stejná pravidla přípravy ke kojení, jak jsme si teď řekli. S tím rozdílem, že se může stát, že to děťátko ze začátku hned neuchopí prsní bradavku. To vůbec přece nevadí. Nespěchejte na ty děti. Nechejte je ležet pohodlně. Blízko, blízko nosíkem a čumáčkem k vašemu prsu. A nechejte je, ať si tou rukou i sáhne. Ať si oňufá, ovoní to prso. Třeba ať si lízne. Ať to jenom zkusí a zase pustí. Na tom přece vůbec nesejde. Nechejte to dítě chviličku se seznamovat s tím prsem. Nespěchejte na něho a klidně ho povzbuzujte láskyplně. Nebo to se všechno naučíš, uvidíš, to bude dobré. Maminka také to dělá poprvé, to se naučíme spolu. Zůstaňte v klidu, zůstaňte nad věcí a dejte tomu dítěti čas. Netlačte ho k ničemu. A hlavně, že leží pohodlně, i podložená hlavička. Pokud máte velká prsa a hodně nalitá mlékem, tak doporučuji před kojením, samozřejmě nejen zacvičit takhle se svým děťátkem, ale čistýma rukama klidně si trošku toho mlíčka odstříkat, abyste změkčili vlastně ten prostor kolem bradavky a dvorce, aby vůbec to dítě mělo šanci uchopit potom to vaše prso. A také počítejte s tím, že když potom držíte, protože ty nohy zvednuté hodně pomáhají, že kolikrát tam nemusí mít ani ruku, můžu si pomáhat i třeba rukou tady ze spod. A přitom je krásně drženo to dítě na té peřové peřince, a to proto, že vy musíte vnímat, že jestli to dítě otevře pusu, tak vy mu musíte takovým tímto směrem stlačit to prso a vložit tímto směrem to prsičko do pusinky. Protože když by to bylo tak, že vlastně já kojím, on otvírá pusu tak a já mu budu dávat to prso do uhlopříčky, tak to samozřejmě neuchopí. Ale to vás i napadne. Někdy jsem si všimla, že některé maminky s tím trošičku bojují. Věřím, že jsme si rozuměli. A tímto způsobem krásně v klidu nakojíte dítě a vzhledem k tomu, že je příjemně fyzicky přebalené, příjemně fyzicky unavené, psychicky uspokojené tím, že jste se mu věnovali, tak vůbec nevadí, že vám u toho prsu usne. A věřte mi, že když potom usne, tak potom, jak upustí prso, vy si můžete pomaloučku za doprovodu bílého šumu, který máte pod svým nosíkem, nepoužívejte zbytečně žádné jiné bílé šumy, ať už v mobilu nebo zapínat fén, to je úplně zbytečné. Naopak naučte se používat svůj vlastní šum, který máme od přírody dán, to znamená pomocí to můžete zvedat hlas, sklidňovat, dělat to intenzivněji nebo méně intenzivně. Takže podle potřeby, ale dělejte všechno nesmírně pomalu a ohleduplně vůči děťátku, abyste ho zbytečně neprobudili. To znamená, jestliže se pustilo, tak pak udělat hezky si ho zaobalit a třeba pomalonku zvedat i s tou peřinkou. Tak abyste ho zvedli do vyvýšené pozice, ve které si může teď odříhnout. Já vím, že existují zase pozice, ve kterých si odříhnou ty děti rychleji. Samozřejmě řada rodičů využívá svislé pozice, to znamená tváři v tváře k rodiči, to si za chvíličku ukážeme. Někteří používají klidně konička, klokánka, tygříka, napejska a další, což jsou pozice, které jsou popsány jak v knize Něžná náruč rodičů, tak i v internetových videokurzech. Ale my přece nikam nespěcháme, vždyť my můžeme krásně pracovat s tím dítětem
jenom takovýmto způsobem, že ho necháme jenom pozvednuté, ať krásně steče mlíčko do žaludku, ať se to tam hezky zapouzří, dítě se sklidní, uvolní, bude dýchat. A jakmile tak 10-15 minut budete sedět, tak pak ho můžete položit i s tou peřinkou na péřový polštářek, zase za doprovodu toho bílého šumu, který máte pod nosíkem, velmi pomalu a klidně do jeho pokojíčku, do jeho postýlky, na jeho polštářek a tam ho zajistíte buď tou plenou, která klidně mohla být, na peřince mohla být ta plena a teprve teď, když ho budete ukládat, jste ho mohli svázat, ale dělat všechno velmi pomaličku. Ty děti jsou výborné, že oni se většinou do těch 10 dnů ani neprobouzí, že se nechají hezky uložit. No a tím si dáte daleko větší šanci, že vám to děťátko se hezky vyspí. To znamená, příjemně jste si po probuzení, že začalo to probuzením, měli jste pocit, že pláče, protože má hlad. A možná opravdu hlad mělo, ale možná ho také bolelo bříško. To nám neřekne a to je velmi pravděpodobné, že ho bolí bříško. To je to asi podobné jako my, když se vyspíme, jdeme ráno na toaletu a na té toaletě se nejen vymočíme, ale mnohy i příjemně vyprdíme. A to dítě to má úplně stejně. Tam vlastně to všechno odpočívalo a teď se to potřebuje, teď se potřebuje to dítě vyprázdnit. Tak je to úplně logické. Takže právě proto říkám, i když pláče, přivítat ho, zůstat nad věcí. Zachovejte takový ten postoj kapitána lodi, který i když je zoufalý, je bouřka a námořníci zmatkují, tak on musí zůstat nad věcí a musí vědět a rozdat jenom úkoly. Námořníci, nic se neděje, všechno bude dobré, ty běž ta hadlana, ty běž zatopit, ty a běž dělat další úkol, ale on musí zůstat nad věcí. Stejně tak musíme zůstávat nad věcí i my. Takže věřte mi, že ty děti mají právo plakat, oni nerozumí svému těličku, nerozumí svým dějům v tom těličku, takže počítejte s tím, že po vyspinkání to dítě může plakat.